Dobrý den, vážené studentky, vážení studenti. V rámci studentské rady Smíchovské střední průmyslové školy a gymnázia vás vítám na dnešní přednášce o legalizaci drog. Dneska vám bude přednášet legalizaci. Koukám, že tým tady mě hází očko, nebo jak to nazvat. Tak buď legalizaci nebo regulaci, budeme tady debatovat tím, zda co nebo je ta správná cesta. Přednášet dneska bude Tim Kožuchov, středoškolský mistr světa v akademické debatě, youtuber a bývalý, nebo vystudoval vysokou školu v Anglii, filozofie, politologie a ekonomie. Předávám slovo, doufám, že se vám přednáška bude líbit. Jo, funguje. Tak jo, ahoj všichni, já se jmenuji Tim, děkuji velice pěkně za představení. A dneska si nebudeme kecat tolik o legalizaci, jak bylo nastíněno, spíše budeme bavit o politice ve všeobecnosti a co v České republice, ale i v zahraničí může způsobovat, když je ta politika nastavena špatně. Typuji, že valná většina z vás na školách už jste měli povinnou prevenci o drogách, jo, jako takové ty klasické přednášky, a tohle bude určitě něco jiného, to vám určitě můžu slíbit. Na začátek mám dvě důležité věci, které potřebuji říct. Jak velmi rychle zjistíte, tak česká drogová legislativa má hodně chyb a jedna z nich je, že já si musím neuvěřitelně dávat pozor na jazyk a to, co budu tady říkat. Já nikoho z vás nenabádám k toxikomanii, nikoho z vás nenabádám k tomu, abyste zkoušeli drogy a já legálně můžu říct, že je dobrý nápad používat LSD k léčení některých psychických problémů, ale nedej bože to řeknu někomu z vás do očí, protože potom už je to klasifikované jako nabádání toho člověka ke konzumaci drog a já bych šel do vězení. Takže budeme si dávat pozor na oční kontakt. Druhá věc, a to jako já vím, že to je vtipný, ale ono to je fakt problém, a já jsem z toho měl dokonce problém na Slovensku, když jsem podobnou přednášku dělal, že tam jsou ty zákony ještě horší. A druhá věc je, prosím, ptejte se a hlavně mi oponujte. Já jsem už slyšel od několika vašich učitelů, že tu máte prej kulturu toho, že se nebojíte hádat se s vaším ředitelem anebo jinýma lidma tady, což je super, jo, a já budu mít hodně kontroverzních názorů v téhle prezentaci, takže pokud náhodou klidně i lidi ze zhora by se vám něco nelíbilo, tak mi to prosím říkejte, jo. A vzhledem k tomu, že ten mikrofon snímá především mě a ne vás, tak se ani nemusíte bát o svoje soukromí, takže tak. Tak jo, jdeme na to. Co jsou to drogy? Asi velmi jednoduchá otázka a já možná poprosím, jestli někdo z publika to zvládne zadefinovat za mě. Je to asi taková běžná věc. A klidně se přihlašte a křičte. Jo? Jedna jednoduchá věta, banální definice, jak byste definovali drogy? Omamné návykové látky. To je překvapivě dobrá definice, to je super. Co ještě vás napadá k tomu? Business, wow, to je super, to se mi líbí. To je víc charakteristika, ale ano. Prostě drogy, stejně jako každá jiná věc, může být ekonomický statek, takže super. No, ta nejdůležitější věc je, že je poměrně těžké si zadefinovat, co přesně je droga, protože, když se koukneme úplně základně na Wikipedii, tak je to psychoaktivní látka, která primárně působí na centrální nervovou soustavu, kde mění mozkové funkce. Český zákon to vnímá podobně, opět návykové látky, psychotropní látky přírodního nebo syntetického původu, které mají psychoaktivní účinky. Takže přesně to, co jsi řekl ty, tak si mi krásně vykradl slide. Děkuju. A tam je jeden hrozně velký problém s touhle definicí, a to je, že pod ní začíná spadat poměrně velká část látek a věcí, které konzumuje běžně. Asi tak se běžně zeptám na příklady, jestli vás něco napadá, co může být droga podle téhle z té definice, která je doslova v českém zákoně. Tak, počkej, tak už to jde. Čaj, kofein, káva, co ještě? Úplně banální věci. Alkohol, cukr, ano. Ono, nejvtipnější věc na tom je, že v roce 2006 byla udělaná studie, která ukazovala, že konzumace spermatu způsobuje to, že se jedná o nějakou látku, která je přírodní, která má potom dopad na funkce v mozku. Takže tímto způsobem, když dáváte někomu blowjob, anebo to berete, tak potom vlastně berete drogy. Gratulujem. Jaký to má následky? Mění se ti chemie ve tvém mozku, to znamená, že neurotransmitery přijímají různé signály a tím se mění působení v mozku. Nejsem biolog, jsem filozof. Tak. No, a kvůli tomu, přesně jak jste říkali, tak je obrovské množství drog anebo látek,
které jsou považované za problém, některé jsou považované za úplně v pořádku věc, jako cukr, čokoláda a tak dále. No a přesně tohle je něco, co se česká legislativa snaží vyřešit. A já se možná zeptám, představte si teda, že jste prostě jste politik nebo jste úředník, jak byste se snažili vyřešit tenhle problém, že chcete zároveň zakázat nějaké drogy, protože se vám nelíbí, a některé drogy byste chtěli nechat legální, jako právě třeba sperma. Tak, co byste udělali? No? Aha. Neměli jste podobnou přednášku, že ne, protože ty normálně už jako kradete slajdy. Přesně tak. Vyjmenovat nějaké konkrétní věci. Česká republika, stejně jako valná většina zemí, která kriminalizuje drogy, tak nemá způsob, jak vyklasifikovat všechny drogy nebo jak je zadefinovat. Oni to prostě nemají jak udělat, protože na to neexistuje definice. Proto můžete najít na českém ministerstvu seznam všech drog, které jsou zakázané. A je to obrovský, obrovský seznam. No a já se zeptám, napadá vás někoho, co je problém s tímto způsobem legislativy? Tak, tamhle, první. Tak, přesně tak. Tohle je bod, kdy já si musím neuvěřitelně dávat pozor na jazyk, a to je, že mnoho lidí využívá tohoto systému tím, že se dá vytvořit syntetická droga, která bude splňovat, nebo naopak, nebude splňovat definici a nebude na tom seznamu. To znamená, že já můžu vzít molekulu od LSDčka, lehonce ji poměnit a udělat z ní drogu, která je naprosto legální a nikdo s tím mít problém nebude. Nemůžu ji sice prodávat, protože ji nemám jak danit, ale na druhou stranu se jedná o látku, která je naprosto v pořádku, můžete ji konzumovat a dokonce poměrně dost youtuberů to využívá ve svých videích, to znamená, že udělají thumbnail, že dal jsem si LSD na streamu a potom je to reálně jenom jako ta nelegální, nebo ta legální látka. Ono se dá sehnat poměrně jednoduše. Můžu se zeptat jenom, no, jasně. Proč ji nemůžete danit, nebo co je tam problém toho prodeje? Mhm, jo. Ne. Tak, hele, super otázka, ne, fakt úplně super otázka. A těch důvodů je tam vícero. Jeden z hlavních je ten, že opět česká legislativa na různých ministerstvech má různé definice, takže ministerstvo zdravotnictví říká něco jiného než ministerstvo hospodářství. A kvůli tomu ministerstvo zdravotnictví reguluje to, co říká ministerstvo hospodářství a říká, že vy nemůžete prodávat nějakou látku, která vyvolává právě tyhle ty účinky, a bez toho, že by byla vlastně odsouhlašena tím ministerstvem zdravotnictví. Takže vy můžete prodávat čokoládu nebo hospodařit s ní, protože je odsouhlašena ministerstvem, ale potom, když máte 1V-LSD, což je ta, jakoby ten poddruh LSDčka, který vy můžete konzumovat, tak ho nemůžete prodávat, protože není legálně zdanitelné předmět. Dává to smysl? Víceméně. No, ta legislativa nedává víceméně smysl, takže tak. Takže tohle je prostě úplný základ, jak vlastně fungují ty drogy. No a já se teda v tom případě zeptám, když už víme, co jsou plus minus drogy, tak jaký je podle vás rozdíl mezi tvrdýma a lehkými drogami, protože to jsou pojmy, které slyšeli snad úplně všichni. Takže jak poznám, co je tvrdá droga, abych se jí vyvaroval? To je ten hlavní důvod. Tak. Co jsi řekl, že tě to zdroguje jak hovado? Co? No, libový. To je, OK, takže to má jako velmi, velmi silný účinek. Co ještě? Návykovost, co? Je relativně drahá. OK, zajímavý. Tak, co ještě? Neslyším. Menší množství se mnou něco udělá, jestli tomu rozumím správně. Mhm. Co ještě? No? Následky. Takže fyzické následky, co se mnou udělá. Super. Mně se strašně líbí, že jste až moc inteligentní. Já bych, kdybych tuhle přednášku dělal znovu, tak ji udělám ještě víc komplikovanou, protože to zvládáte docela dobře. Přesně tak. To, jakým způsobem si nadefinujeme tvrdý drogy, je naprosto arbitrární. Můžeme to definovat podle jakýchkoliv pojmů, který tady říkáte. A ten hlavní důvod je ten, že to, jak silná droga je, tak se měří ne na základě nějakého celospolečenského dopadu, ale především kvůli tomu, jaký to má dopad na mě jako uživatele. To znamená, že někdo může zvládnout vypít, já nevím, půl litru vodky za jeden večer a cítit se poměrně v pořádku. A potom, jsem tady viděl člověka, který se tak otočil na kamaráda, že? A potom někdo může mít třeba predispozice k schizofrenii a jeden joint mu kompletně změní život úplně jako katastrofálně. A,
A potom pro jednoho člověka je droga, jako nic, tvrdá droga něco jiného než pro toho druhého. No a používají se různé metriky na to, abychom teda dokázali rozlišit, co jsou a co nejsou tvrdé drogy. Já to říkám schválně v závorce, nebo v tomhle tam jako v uvozovkách, protože když se koukneme na nějakou odbornou legislativu nebo vědecké články na téma drog, tak pojem tvrdé drogy nenaleznete skoro nikde. Pokud najdete, nebo pokud děláte prezentaci o drogách, dejme tomu pro další spolužáky nebo cokoliv takového, a najdete stránku, která klasifikuje drogy podle toho, jestli jsou lehké nebo tvrdé, tak víte, že ta stránka je úplně ošemetná. No, a můžeme dělit drogy podle molekulární struktury, jo, halucinogeny, opioidy a tak dále, tak dále. Můžeme je dělit na základě toho, jaký to má vliv na uživatele, takže sativa, halucinogeny a tak dále. A já mám pro vás připravený takový 3-4 základní grafy, který doufám, že některým z vás změní názor ohledně toho, jakým způsobem drogy působí. A pokud tu jsou nějací učitelé nebo naopak lidi, co velmi nemají rádi drogy, tak prosím, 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 skákejte mi do řeči, bude to aspoň sranda. Takže, první věc, a mimochodem většinu z toho jste zmiňovali, takže jako fakt super. Potenciál závislosti, smrtící dávka, škodlivost pro uživatele a škodlivost pro okolí. Takže, pojďme na to. Tohle je graf, tamhle ho můžete dohledat, kdybyste chtěli. Jedná se o tom, nebo nevíte co, já to dělám, udělejte to za mě. Co vidíte na tom grafu? Zkuste mi to někdo interpretovat, nějaký matematik. Jo, úplně přesně, já to zopakuju do mikrofonu. Jo, máme tu dvě osy, jedna říká, kolik potřebuji té dávky na to, abych umřel. A druhá mi říká, jaký je potenciál toho, že na tom budu závislý. Což je poměrně jasný kritérium. Jo, máme tu dvě prvky. Všimněte si, prosím vás, že ten graf je udělený logaritmicky. To znamená, že zatímco tady jsou ty čtverečky nebo obdélníky podobně stejně, tady je ten rozdíl úplně jiný. A to je kvůli tomu, že kdybych se snažil dát heroin, morfin nebo ostatní tyhle drogy jako alkohol, tak by se mi to nikdy v životě nevyšlo do prezentace. Takže jsme to museli zkrátit v rámci toho vytváření grafu, protože tohle nikdy v životě, jako ten rozdíl mezi alkoholem, heroinem a dejme tomu LSD, je naprosto šílený. No, teďkonc, pojďme si teda popsat, co tady vůbec vidíme. Vidíme tady přesně, jak jsi říkal ty, čím víc napravo, tím víc nebezpečný, tím rychleji můžu umřít. A potom to sami máme na základě nějakého jakože škálu toho, jak můžu být na tom závislý. Tady je fajn dodat, že závislost má mnoho různých druhů. Závislost může být nějaká psychická, to znamená, že mám touhu k nějakému předmětu, nebo prostě, že to mám jako fakt chuť na to, ale taktéž je fyzická, že mám například symptomy z toho, když přestávám brát nějakou látku, že se mi začíná klepat tělo, že mi začíná být špatně, typu, že podle vašeho věku asi někdo tady určitě bude kouřit, tak bude vědět přesně, jaký to pocit, když se vzdáte nějaký látky. Jo, nikotin vidíte přesně tamhle nahoře. No a co, proč je tenhle graf hrozně důležitý? Tenhle graf je důležitý kvůli tomu, protože ukazuje, jak absurdní jsou některé jakoby rozlišení tvrdých a lehkých drog v České republice. Alkohol je opravdu tvrdá droga, ale že podle všech možných měřítek nebo podle všech možných arbitrárních hranic. Jedná se o látku, která vás velmi jednoduše zabije a je poměrně jednoduchá na to, aby aktivovala váš mozek. Ale zároveň je to látka, která poměrně jednoduše může způsobit závislost. Jak fyzickou, tak i psychickou. Na druhou stranu, pokud byste šli přímo takto dolů, to znamená cokoliv, co je pod tím a doleva, tak každá tato látka by měla z definice a z tohoto grafu být mnohem milejší, mnohem příjemnější. A neměli byste se jí bát tolik jako alkoholu. Což samozřejmě není pravda. Jo? Jako, pokud se bavíme o MDMA, ketaminu, LSD, marihuaně, tak je to neuvěřitelně, jako je to droga nebo látka, která je neuvěřitelně stigmatizovaná. A já předtím, než začnu říkat nějaké svoje názory ohledně toho, jak to funguje, tak se zeptám, jestli tady v celé místnosti je aspoň jeden člověk, který by dokázal říct nějaký důvod, a prosím, oni jako jsou, takže zkuste vymyslet, proč teda je v pořádku, že ketamin nebo MDMA je bráno jako mnohem nebezpečnější a víc škodlivá droga ve společnosti než třeba alkohol. To je dobře.
My jsme si, jo, jako nějak existovaly dvě látky ve světě, my jsme si jednu řekli, že bude nelegální a proto je nebezpečná. To je dobrý point. Mhm. Ne, říkáš to naprosto správně, jo? Co ještě? Přesně tak. To je velmi fair point a tohle je přesně jeden z těch argumentů, já teď nevím, jestli se hlásíš nebo ne tam nahoře, jo, na chviličku. A to je přesně jeden z těch argumentů, který dle mýho názoru dávají smysl, my se na to ještě potom podíváme. To znamená, že účinky MDMA jsou trošičku jiný než alkoholu. Například někdo by mohl argumentovat, že MDMA může způsobit to, že budu mít z toho doživotní trauma, že mi to způsobí tak nepříjemný zážitek, že z toho budu fakt jako do konce života v depresích, zatímco alkohol to nikdy v životě nezpůsobil. A to by mohl být naprosto legitimní argument, proč říct, že i přesto, že MDMA zabíjí jako na počet látky méně lidí, a stejně tak je to látka, která způsobuje méně závislosti, tak i přesto se na ně musíme dávat pozor. To je fair. Ale na druhou stranu, co mi přijde aspoň důležitý, je, že pokud by někdo řekl, že existují velmi jednoduché a legitimní důvody, proč odsuzovat tuhle kategorii látek, tak potom bych se zeptal přesně, podle kterých kritérií by to někdo chtěl udělat. Protože rozdíl mezi LSD a alkoholem, nebo dejme tomu kokainem, či jakoukoliv jinou látku, kterou tady vidíte, tak je naprosto šílený. Další graf, který mám pro vás. Tohle je trošku jiné rozdělení. A jedná se opět, nalevo máme to, jak moc můžu být na nějaký věci závislý, na nějaký potenciál. A zde máme plus minus průměrný dopad na psychiku nebo fyziku. Dopad na tělo toho uživatele, na toho uživatele samotného. Tohle zahrnuje jak mentální zdraví, jak tady někdo křičel, a zároveň to zahrnuje fyzické zdraví, jako třeba, že mi to, nevím, zlomí končetinu nebo co. Teď jsem si vzpomněl, že jsem nevzal dotaz tamhle nahoře. Nedostatek studií, to je velmi good point. Valná většina těchhle z těch látek není dobře prozkoumaná, už jenom kvůli tomu, že moderní legislativa zakazuje studie ohledně některých drog a dávají si na to neuvěřitelný pozor. Takže kdybychom například my tady si řekli, že chceme moderovat, kolik lidí dokáže přežít 20 piv za jeden večer, tak to je velmi jednoduché jako udělat tuhle studii a udělat ji poměrně odborně. Na druhou stranu, kdybychom chtěli udělat něco podobného s ketaminem, tak to fakt vůbec ne. No? Mm-hmm. Já to jenom zopakuju do mikrofonu, jo? Že rozdíl mezi těma věcma je, že neexistuje trh nebo nějaký market pro tyhle ty prvky. O tom se budeme bavit dál, proč lidi vůbec využívají ketamin a proč je docela dobrý, nebo ne, dobrý, pardon. Proč? No tady si musím dávat pozor. Proč existují výhody statistické, proč by někdo chtěl využívat ketamin? Tak, k tomu se dostaneme. No a pojďme teda na ten druhý graf, který ukazuje teda nejen to, jakým způsobem můžu umřít, ale zároveň jaké jiné škody to může mít. A tady opět si můžete všimnout, že valná většina látek se opakuje aspoň v tom, jak jsou vnímány ve společnosti. To znamená, že tadyhle jako největší rozdíly, který můžete pozorovat, je, že alkohol a nikotin se trošičku posunuli na té škále doleva, jo, jsou o něco méně nebezpečný, ale stále se jedná o látky, který můžou způsobit neuvěřitelnou míru otravy pro toho člověka, ale zároveň i jsou věci, na které můžete být neuvěřitelně závislí. To znamená, že ten argument, který tady někdo řekl, že no jo, jenže ta látka může být stále nebezpečná, tak pokud vezmeme alkohol a uděláme si takhle prostě čáru dolů, tak všechno nalevo je pro průměrného uživatele o dost statisticky bezpečnější. Tím pozor, neříkám, že pro každého, protože existují lidi, kteří například můžou mít alergii na některé z těchto látek, to je úplně běžné. Jedná se tady čistě o průměr. Jo? Máte k tomuto grafu někde nějaký dotazy? Nebo něco? Ne, super. No a potom poslední věc, která je jakože, já jsem se bavil s lidmi na internetu předtím, než jsem dělal tuhle prezentaci, že co přesně by chtěli, abych zmínil. A tohle byl asi nejčastější graf, který lidi prosili. A to je tohle z toho. To znamená, jaký to má dopad na ostatní lidi a na lidi okolo mě. Když berete nějakou látku, tak vždycky jsou s tím spojeny rizika. Nejen to, že se můžete otrávit vy,
ale například i to, že můžete si sednout za volant a někoho srazit, což se děje. Stejně tak se může stát, že nějaký, já nevím, otec v rodině začne pít alkohol, bude na tom závislý a potom ty děti kvůli tomu trpějí. To se opět taky děje. Proč tam někdo raduje? Jakože, jak bylo řečeno, je hodně způsobů, jak dělat vést business a kariéru, pokud tohle je jedno z toho. No a potom teda, já se dokážu představit, že třeba jako otec toho chlapce bude to, bude psychiatr, tak potom bude taky, že jo, lidi trpějí. No a potom tadyhle je prostě krásně vidět, že na tomhle měřítku, to znamená, jakým způsobem to škodí ostatním, anebo lidem v okolí, tak alkohol kvůli tomu, jakým způsobem na nás působí, například i to, že vyvolává agresi, což je takový částečný mýtus, ale zároveň i na to jsou studie, tak má mnohem větší dopad, než dokonce i člověk, který je na heráku. A ten důvod je, že ty látky působí různým způsobem a já mám tedy už jako velmi důležitou otázku, a to je, proč teda se ve společnosti neustále bere jedna věc jako v pořádku a druhá ne, a ta arbitrární čára není nakreslena nějak rozumně, jako třeba tohle jsou tvrdé drogy, nebo tohle je něco, co povolujeme, ale ta čára je doslova nakreslena takto, aby to obcházelo to, co se nám hodí a co ne. No a odpověď je to, co tady někdo zmínil, a to je přesně ten kulturní faktor. To znamená, že z vědeckého hlediska je za A naprosto absurdní klasifikovat drogy podle tvrdých, netvrdých, ale taktéž je absurdní říkat, že jakoby existují drogy, které jsou v pořádku a my budeme tolerovat kulturně anebo společensky a potom je v pořádku, že nám průměrný člověk chlastá tolik, kolik co chlastá. Ale na druhou stranu, pokud někdo by do vaší třídy přišel s tím, že omg, mám prostě špricku heráku, tak to už je docela velký problém. Což ano, je dobře, že je to problém, ale bavíme se samozřejmě o porovnání s alkoholem. Tak. Ne, to měl být jeden slide. Cože? Tak, to, máme trošku technické problémy, nevadí. Jak se máte jinak? Jo, to jsem rád. Jsme schválně domluvili, abyste tohle měli na místo výuky, tak abyste měli lepší život. Takže, druhá věc. Takže, když už víme, co jsou drogy, anebo já se ještě, pardon, ještě nepřečtu tento slide. Je tu někdo, kdo by chtěl mít, jako, kdo má jiný názor a myslí si, že je jako fakt dobrý nápad jako rozlišovat alkohol od kanabisu a potom říkat, že jo, jedna věc je tvrdá, druhá není? Že někdo, kdo by jako fakt chtěl říct, ne, ty mé seš čurák, nemáš pravdu a jo, jakože oponovat mi v tom? A prosím, jako, prosím. A klidně můžete jenom zadadávat, to je taky pojď. Tak jo, vidím, že zatím ne, ani učitele, což mě vždycky udivuje. Zatím. Tak, teď přicházíme na tu ještě víc kontroverzní věc. A to je, jaký je rozdíl mezi lékami a drogami. Tak, tady už někdo vykřiknul žádný, fuha. Je tu někdo, kdo si myslí, že ten rozdíl, no, pojď. Účel užívání, jaký je v tom rozdíl? Jakože, jaký je rozdíl v účelu užívání léku nebo drog? A klidně někdo jiný můžete poradit. Ještě jednou? Způsob užívání. Aha. Jaký je rozdíl teda v způsobu používání? Fair point. Prakticky to stejný, OK. Tak, já jenom tady zopakuju to, co bylo řečeno, a to je, že v mnoha různých zemích, jako například v Americe, dochází k tomu, že drogy, které jsou běžně klasifikované jako nelegální, jako drogy, které škodí, tak neustále děláme studie a zjišťujeme, že můžou lidem a uživatelům pomáhat, jako například ketamin. Super. Mimochodem i v Česku už je jedna první legální klinika ketaminu. Což je vtipný, protože já vás nemůžu doporučit na tu kliniku, já jenom můžu říct, že je legální, což je. No. Tak, pojďme se teda podívat, jak to teda funguje. Já opět začnu kontroverzně a řeknu, že neexistuje rozdíl mezi tím, co jsou léky a co jsou drogy. A já tu přečtu text, který jsem si sice skopíroval z Wikipedie, ale ty citace jsou z ministerství. Takže tohle je jako oficiální zpráva.
Léčivým přípravkem se rozumí látka nebo kombinace látek, kterou lze použít u lidí či zvířat nebo prodat lidem či zvířatům, a to za účelem obnovy, úpravy nebo ovlivnění jejich fyziologických funkcí prostřednictvím farmakologického, imunologického nebo metabolického účinku za účelem stanovení lékařské diagnózy. Za léčivý příspěvek se rovněž považuje látka nebo kombinace látek prezentovaná s tím, že má léčebné nebo preventivní vlastnosti v případě onemocnění lidí nebo zvířat. Tak, kdo má nějaký problém s touhle definicí? Kdo nemá rád? Jako? Pro další majiteli, ale chápeme se, ano. Dobrá otázka. To myslím, že když dáš jako připomínku, tak to určitě opraví. Tak. Jak se bere ta úprava nebo ovlivnění fyziologických funkcí? Aha. To je velmi, velmi dobrá otázka, přesně tak. Jo, pokud si vezmu prostě herák za účelem toho, abych měl plešku krásnou, tak potom samozřejmě mi to aspoň něco takového způsobí. No a jeden z největších problémů s touhle definicí, který se mimochodem aktivně řeší i v politice poslední dobou, a tohle není jenom něco, co jsem si vycucal z prstu, je, že obrovské množství drog, které jsou momentálně dostupné na černém trhu, tak podle čistě této definice spadají jako léky. A jo, to znamená, já například můžu mít, tak já teď něco vytáhnu, třeba ketamin, jo? A látka nebo kombinace látek, což ketamin je, kterou lze použít u lidí či zvířat, tak též to jde použít u lidí či zvířat, za účelem obnovy, úpravy nebo ovlivnění jejich fyziologických funkcí, ketamin se například používá k tomu, aby se léčily určité depresivní stavy, prostřednictvím farmakologického, imunologického nebo metabolického účinku, což přesně ketamin jakože určuje, za účelem stanovené lékařské diagnózy. Opět, lékař může stanovit nějakou diagnózu depresí, já si můžu dát ketamin a mě se tím zlepší život. Což je mimochodem dokázaný, tohle není vymyšlená náhodná věc. No a tudíž je zajímavá otázka, opět stejná jako minule, kdo určuje, co teda je lék a co je droga? Já. To jsem docela vtipný. A určují to lidi, kteří tomu doslova nerozumějí. Já se jako nemyslím si, že to je nejlepší ukázka toho, ale tak zkusme to upřesnit. Jako, kdo přesně určuje teda, kdo je a kdo není, nebo co je a co není lék? Byrokrati. Ministerstvo. Jo, přesně tak. Myslím, že to byl Aristotel, kdy jako první řekl, že všechno v životě je politika, tak tohle je přesně krásná ukázka toho, že na skoro každou otázku tady je odpověď nějaký politik. A politici v daném státu to určují a kvůli tomu, jakože tady někdo říkal právě, že aha, koukněte se, ketaminem se léčí už teď v Americe. Tak to je krásný ukázkou toho, že v různých zemích jsou různé látky kriminalizované a brány jako drogy a v jiných zemích to je brány jako lék. Například, pokud byste měli, jako já, ADHD, a chtěli byste se z toho léčit, tak lék Adderall skoro nikdy nedostanete na předpis, protože je vnímán jako nelegální látka. Nedej bože, byste ji ze zahraničí, z Německa nebo Slovenska, sem přivezli přes hranice, potom už to normálně pašerák drog. Ale na Slovensku to dostanete hned. A stejně tak v Americe nebo jakýmkoliv jiném státu. Prostě česká legislativa si řekla, že Adderallem léčit ADHD nebudeme. To znamená, že každý člověk, který má u sebe Adderall a dá ho svýmu kamarádovi, tak je drogový dealer. No a potom další věc, která je velmi nebezpečná, a to je, že všechny ty grafy, které jsem vám ukazoval zatím, tak mají poměrně minimální roli na to, kdo nebo jakým způsobem se určují tyto zákony nebo tyto opatření. Já se možná v tom případě zeptám, jestli, jako jakým způsobem teda ty politici v daném státu, podle čeho oni vůbec určují, co bude droga a co nebude. To znamená, jako hážou mincí, anebo o čem to asi bude. Není to mince, to můžu slíbit. Sekundu, no. Jste fakt jako geniální děti. K Nixonovi a válce proti drogám se ještě dostaneme, ale je pravda, že všeobecně ty hlavní rozdíly nebo ty důvody, podle čeho se určuje v politice, co je lék a co není, anebo to nemusí být nutně politik, to může být nějaký minister, nějaký byrokrat, který prostě něco dělá, tak je to i podle toho, jak to vnímá společnost. To znamená, že tady někdo nahoře říkal, že jako důvod, proč jedna látka je legální a druhá není, je protože se jedná o nějaký kulturní faktory, jedno je legální, druhý není, jedno je společensky stigmatizované a druhé není. A to je přesně ten problém, že my namísto toho, abychom si řekli, tato látka je nebezpečná a kvůli tomu ji budeme tímto způsobem vnímat ve společnosti,
tak děláme úplně naopak. My to nejdřív vnímáme nějakým způsobem a potom určujeme to, jestli to je dobrý nebo špatný. A to samozřejmě vede k poměrně vtipným věcem. No a tadyhle jsem si připravil několik takových zajímavých věcí, o kterých jste asi už všichni slyšeli, ale to je právě to, že existují poměrně seriózní problémy, které se léčí v oblasti mentálního zdraví, to znamená věci, které jsou způsobeny s vaším mozkem, a na které nefungují klasické léky. To znamená, nefungují na to Zolofty, nefungují na to všechny možné léky, které znáte prostě od vašeho psychiatra. A proto existuje obrovské množství studií, a všechny z nich si můžete dohledat, které ukazují, že LSD léčí deprese, houbičky léčí úzkosti, MDMA, což je něco jako koule, ale není to úplně koule, tak léčí PTSD, to znamená posttraumatickou poruchu, a opioidy často utlumují bolesti u lidí, kteří mají klinické problémy, jako například, když ztratíte ruku a potom máte fantomové bolesti v té končetině, kterou už nemáte. Tak na to fakt fungují opioidy. No? Já se chci zeptat, když nějaký člověk, který přesně právě trpí, dejme tomu deprese, má nebo to tím PTSD, tak když si vezme tuhle látku, tak se cítí stejně světě, jako kdyby si to vzal normální, zdravý člověk, anebo ho to vlastně navodí do normálního stavu? Skvělá otázka. O tom by se dalo bavit díl. Ve všeobecnosti to funguje u každého člověka úplně jinak a stejně tak u každé látky. To znamená, že například pokud někdo bere antidepresiva, tak účinky určitých drog, jak například MDMA, mají na ně úplně jiný vliv. Jo? To znamená, to je jeden z důvodů, proč se nedoporučuje kombinovat antidepresiva s určitými typy drog, protože to může způsobit nebezpečný jevy, jako například serotoninový syndrom. Ale konkrétně můžu dát příklad, protože vím, že kamarádka tuhle léčbu postupovala, a to je MDMA a léčení na PTSD. Lidi, kteří mají silný trauma v životě, mají to klinicky diagnostikované, mají s tím jako neuvěřitelný problém, tak například se bojí mluvit o problémech, které se jim v životě staly. Například se bojí mluvit o tom, jakým způsobem jim některé události v jejich životě ublížily, a kvůli tomu ani na terapii se nemůžou otevřít. Oni neustále mluví o těch věcech tak nějak okolo toho problému. No a co způsobuje MDMA, je, že vy si sednete se svým terapeutem, dáte si tu drogu a z ničeho nic nemáte záchvat pokaždé, když mluvíte o svých problémech. Protože jste schopni na terapii mluvit o tom, co se vám stalo v životě, proč vám to ubližuje a snažit se s tím vypořádat. A to je důvod, proč MDMA Assisted Psychotherapy je něco, co se neuvěřitelně podporuje a neuvěřitelně jako zkoumá, protože, jak asi víte, lék na PTSD úplně neexistuje. A tohle je něco, co konečně lidi objevili a řekli si wow, to může být pozitivní. Jo, a takhle mimochodem můžeme najít, na každou jednu látku můžeme najít nějaký pozitivní účinky. Nemusí to být nutně to, že to vyléčí někoho z problému, ale jelikož jste všichni mladí a teďka se znáte kratom, to znamená, že pokud se potřebuji učit na zkouškový, tak si udělám čaj. Tak. Jo. Jo, takže tady přesně to, co jste říkali na začátku. Drogy jsou léky a léky jsou drogy. Prostě je pravda, že každá látka mi může ublížit. A pozor, i legální léky vám můžou velmi, velmi ublížit. A v Americe, jak asi víte, je obrovský problém s opioidy. Přes 200 000 lidí za posledních 30 let umřelo na předávkování. S tím, že valná většina opioidů jsou legální v Americe. Jsou normálně na předpis. A problém, který je způsobený v Americe, je ten, že doktoři vám můžou předepsat opioid v neregulovaném množství a doktoři mají z toho zisk, protože doporučili opioid od nějaký soukromé firmy. Já se teda zeptám, protože tohle je docela kontroverzní. Je tu někdo, kdo by nesouhlasil? Všichni souhlasí, nebo jenom se bojíte? Tak. Ty vypadáš jako, že máš otázku, nebo? Ne? Dobře. Tak jo. Budeme předstírat, že jsem úplně dokonalý řečník a všichni souhlasíte. Tak. No a teď se dostáváme k jedné důležité věci, a to je teda, co dělat s těma drogama. Legalizace, dekriminalizace a kriminalizace. Jsou různý způsoby, jak k tomu přicházet. No? Jsou tady nějaké jako úplně extrémní výjimky, kde fakt se to nemůže nám pomoci? Nějaký jako extrémní výjimky, které nám fakt nemůžou pomoci? No to myslím, že dokážete vymyslet skoro všichni. Jo? Aspoň nějaký příklad, no? Metamfetamin. I to má využití v medicíně. To znamená, i jako takový ty silný fety mají dopady. Dobře, tak já se omlouvám, bereme to zpátky,
předebatovali jste mě, prostě pokud vypiju naftu čistou, tak ano, to mi asi nepomůže. Jo, dobrý, můžeme ukončit prezentaci, super. Alkohol nebo toluen? Jo, toluen. Ono, jakože, ano, vy se můžete, jakože nevím, jako někdo by mohl zařadit kyanovodík jako drogu a potom by mi říct, hele Time, já si myslím, že kyanovodík je droga a myslím si, že ti to nepomůže. Asi ne. Potom je teda samozřejmě otázka, jestli smrt pomáhá člověku, ale to, do toho fakt nejdeme. Ta důležitá věc, kterou si z toho odnést, je, že vy jako ani nemusíte mít rádi drogy, nebo nemusíte ani si myslet, že drogy jsou v pořádku. Vy si můžete, jako tam důležitý věc je uvědomit si, jakým způsobem ta legislativa sama určuje, co je a co není v pořádku, anebo které léky jsou vnímány jako doporučení od doktora, zatímco něco jiného vnímáno jako kriminální látka. A existuje obrovské množství doktorů, expertů a já nevím koho, dokonce i uživatelů, kteří neustále píšou petice na ministerství, píšou různé doporučení, nebo já nevím, dokonce i jako prosí svoji vládu o to, aby legalizovali určitý látky nebo druhy skupenství, protože to může pomoci jejich pacientům, nebo jejich rodinám, či komukoliv jinému. A trvá to prostě desítky let, než se k tomu dostaneme, protože zatímco vy možná tady budete mít pozitivní nebo aspoň neutrální pohledy na určité typy látek, valná většina populace tak nemá. Takže proto je zapotřebí o tom mluvit. Fajn. Takže, co s tím můžeme dělat? Dokáže mi někdo vysvětlit rozdíl mezi těma třema slovama velmi jednoduše? To je typu, že docela jednoduchý. Jaký je rozdíl mezi legalizací, dekriminalizací a kriminalizací nějaký látky? Jo, přesně tak. Já to rovnou ukážu celý na slidech, protože jsi to úplně krásně prezentoval. Jo. Jsou to nějaký stupně toho, jakým způsobem ta legislativa vnímá drogy anebo určité látky. Kriminalizace znamená doslova, nemůžu to prostě držet, vlastnit, nemůžu to dýchat, pít, nemůžu to prodávat, nemůžu to distribuovat a tak dále. Samozřejmě existují výjimky, to znamená, že můžeme to nějak jako třeba zjemnit, a třeba člověka jenom napomenout a sebrat mu to. A různé státy přistupují ke kriminalizaci různými způsoby, neexistuje nic jako jednotná kriminalizace všech drog, ale kriminalizace je to, jakým způsobem valná většina států světa vnímá tyhle problémy. Dekriminalizace na druhou stranu znamená teda, že postupně ustupujeme od těch opatření, takže pokud někomu dovolíme například, nevím, mít u sebe 1 gram trávy a toho člověka za to nepopravíme, tak to už samo o sobě je částečná dekriminalizace. Jo, o něco jsme se posunuli v té společnosti. Nevím, jestli dobrým nebo špatným směrem, to nechám na vás, ale takhle to funguje. No a to znamená, že já například můžu neustále mít prohibici, můžu tvrdě trestat lidi za to, že drogy distribuují nebo je vyrábějí, ale lidi, kteří například vlastní ty drogy a mají je u sebe nebo je konzumují, tak je nechávám být na pokoji, protože je to věc, kterou si můžou dělat a nechceme je trestat. Možná taky, nebo to, k tomu se ještě dostaneme. No a potom legalizace je přesně to, co říkáte vy. To znamená, že za předpokladu, že by například marihuana, nebo já nevím, kokain, byly dostupný v obchodech stejně jako momentálně teď je dostupná čokoláda, tak v tom případě bychom se mohli bavit o kompletní legalizaci užitých drog. No a teď bych se rád pobavil o tom, co teda způsobuje kriminalizace. A já chci zdůraznit jednu důležitou věc, a to je, že já jsem na univerzitě studoval drogovou politiku jednu dobu a je velmi těžké říct, zda dekriminalizace a nebo legalizace určitých látek je efektivnější. To se jako velmi, velmi těžko říká, je na to hrozně málo studií, je na to hrozně málo materiálu. Takže pokud odejdete z této místnosti a s vaším kamarádem se pobijete kvůli tomu, jestli je tohle lepší než to druhý, tak to fakt nedělejte, protože na to neexistuje nějaký jednotný názor. Různé látky by, jakože mají různý přístup v politice kvůli tomu, jakým způsobem to může mít dopad na ten trh. Co se ale týče kriminalizace
a nějakého brutálního, já nevím, zabíjení všech lidí, kteří berou trávu, tak to má určitý negativní dopady, o kterých bych se s vámi rád pobavil. První dopad, který je asi nejvíc dokumentovaný, je, že kriminalizace drog pomáhá mafii. Tak zeptám, napadá někoho jak? No, tak třeba, pojď. Černý trh. Super, tohle byla asi možná moc jednoduchá otázka. Ano, přesně tak. Prostě lidi mají zájem po nějaké látce. Pokud studujete nějakou základní ekonomii nebo účetnictví nebo finance, tak víte, nabídka, poptávka, základní grafy. To znamená, lidi mají zájem po nějaké látce, stát to odmítá poskytovat, tak samozřejmě to bude poskytovat černý trh. No a kvůli tomu vzniká takový sociologický pojem, nebo respektive fenomén, který se jmenuje Bootleggers and Baptists Effect. Je tu někdo, kdo by to znal čirou náhodou? Ne. Super. Aspoň můžu konečně něco vysvětlit. Bootleggers and Baptists Effect je věc, která se pozorovala v Americe během prohibice alkoholu. Ve 20. a 30. letech byl alkohol v Americe kompletně zakázán. Byla plná kriminalizace a jak asi víte z filmu, Al Capone a všichni tihle mafiáni kvůli tomu mohli prodávat alkohol a vyrábět ho, protože nikdo jiný jim nekonkuroval. No a americká vláda přemýšlela nad tím, jak ten problém vyřešit a jestli má smysl nadále kriminalizovat tyto drogy, nebo teda tuto drogu. A zjistili asi tu nejvtipnější věc na světě, a to je, že dvě organizace nejvíc lobovaly za to a dokonce posílaly peníze politikům, aby ty drogy zůstaly kriminalizované. První byla prostě jako protestantská církev, která fakt nechtěla, aby drogy byly, nebo aby alkohol byl legalizovaný. S výjimkou samozřejmě vína, protože... A potom druhá organizace, která to hrozně chtěla, byli právě ti, co ten alkohol vyráběli a dělali ho nelegální. Znamená, že dvě organizace, které jsou na úplně opačném, povězme jako politicko-mravním spektru, tak měly úplně identický cíl a tím cílem bylo, aby se kriminalizovala výroba alkoholu. To, proč katolická církev chtěla kriminalizovat alkohol, asi chápeme, plus minus, berou to jako hřích a tak dále. A možná se tam, proč teda chtěl Al Capone nebo tihle z tí mafiáni kriminalizovat alkohol? Přesně tak, protože to znamená, že je velmi těžké vyrábět alkohol, anebo ho distribuovat, a proto neměli žádnou konkurenci. Prostě pokud nějaká věc je dostupná na černém trhu, je velmi těžké té látce, nebo to, dejme tomu těm organizacím, konkurovat, a právě proto si řekli, hele, my to tady vlastníme, my máme doslova monopol na černý trh, takže proto chceme, aby to bylo neustále nelegální. No a kdykoliv tenhle ten efekt, který můžeme mimochodem pozorovat nejen s věcmi, jako jsou, alkohol, ale třeba i v otázce prostituce nebo mnoha jiných věcí, tak si můžeme vždycky říct, hele, tady něco asi nehraje, když dvě úplně opačné strany spektra vnímají věci úplně identicky. Tak. A to dává přesně smysl, jo? Od někud si ty drogy přeci vytvořit musí. Existuje v České republice poměrně dost lidí, kteří vyrábí pervitin anebo nějakou jinou látku. Ale potom obrovské množství drog přichází ze zahraničí. Už jenom kvůli tomu, jak těžký je pěstovat mák v obrovském množství bez toho, aniž by vás chytla policie. No a kvůli tomu obrovská část kokainu přichází z Latinské Ameriky a valná většina heroinu přichází z Afghánistánu. No a pokud něco víme o Afghánistánu, tak asi víte, že v Afghánistánu vládne Talibán, který nejvíc profituje právě z těchto látek. Protože oni to neustále vyrábí, oni to distribuují a potom velkou část toho profitu my odvádíme do zahraničí. To znamená, že právě tyto organizace, které můžou být tady buď český nějaký náhodný člověk si něco dělá u sebe v garáži, anebo právě organizované skupiny a gengy, případně teroristické organizace, a těží z toho, že tyhle ty drogy jsou nejsou legalizované, anebo jsou naopak kriminalizované. A jo, takže tohle je takový velmi důležitý poznatek, se kterým se pracuje a o kterým se vlastně všichni politici vědí, akorát se s ním nic moc nedělá, protože dokud Talibán není u nás, tak je to asi v pořádku. A já se zeptám, je tady někdo, kdo se tím jako asi nesouhlasí? A klidně i učitele nebo učitelky, jo? Jakože fakt nebojte se mi říct, že tohle, co říkám, je blbost.
super. Tak jo. Takže až příště někdo, nějaký politik, bude říkat, jo, drsnější kriminalizace drog, tak jim řekněte, že je z gangu. Tak, to byl vtip. Tak, druhá věc, která je poměrně zajímavá. Kriminalizace drog škodí minoritám. Dokážete si vymyslet asi proč? Tak. Intuitivně, proč by mohla kriminalizace drog škodit minoritám? Přesně tak. Prostě psychotropní látky, psychoaktivní látky a mnoho jiných věcí, jak historicky, tak i kulturně, jsou spojovány s tím, že můžou poskytnout velký zisk pro toho člověka, pokud se to podaří, pokud to dokážete prodat a tak dále, tak dále. No a mnoho lidí se kvůli tomu snaží dostat do popředí. No jo, jenže tam je velký háček. A to je, že každá moderní společnost má jednu věc společnou, a to je, že nesnáší minority, protože je to jednoduchý. A v roce, na tohle to mimochodem existuje obrovský množství dokumentů, tohle není konspirační teorie. Válna většina z těch věcí, kterou teď budu prezentovat, může znít jako konspirační teorie, ale jsou potvrzený samotnými politiky, kteří tohle dělali, takže jenom chci dopředu říct, že tohle to není nějaký výmysl, nějakýho youtubera. A v roce 1930 tak krachovalo vlastně federální uskupení v Americe, který bojovalo proti narkotikám. A krachovalo takovým způsobem, že museli propustit více jak 70% všech svých zaměstnanců. Oni nevěděli, co dělat. Protože valná většina vlastně státních úředníků bojovala proti alkoholu, nebojovali konkrétně s narkotikama nebo nějakými prostě užitými psychotropními látky, bojovali proti alkoholu. A oni potřebovali vymyslet nějaký způsob, jak zvýšit rozpočet a ukázat lidem, že je zapotřebí bojovat proti těmto. No a oni měli takový štěstí, zrovna ten rok se lidi od nich rozhodli vydat velký report ohledně toho, jakým způsobem Mexičani přináší marihuanu do Mexika. A tohle je taková možná historicko-etymologická vsuvka. A slovo marihuana se v běžné konverzaci nepoužívalo do roku 1930. A to je kvůli tomu, že normálně se používalo právě tráva, weed v Americe, či cokoliv jiného. Marihuana je pojem, který pochází z Latinské Ameriky. A oni tehdy, v roce 1930, si řekli, aha, co kdybychom španělsky znící slovo marihuana si spojili s těma nebezpečnýma, tmavšíma migrantama a udělali z toho velkou válku proti drogám, která teda přišla o něco později než 1930. Ale přece tady, jak někdo řekl, jedná se o válku Nixona, kdy se celý stát rozhodl a všichni úředníci jako oficiálně vyhlásili válku proti drogám a že budeme proti ním bojovat. No a tohle je citát od hlavního poradce Nixona, který tuhle větu řekl až někdy, myslím, v 90. letech, protože se ho musel přiznat a tohle se to vyspovídal u kongresu a řekl, a teď to teda přešlo anglicky s dovolením, we knew we couldn't make it illegal to be against the war of our black, but by getting the public to associate hippies with marijuana and blacks with heroin and then criminalize both heavily, we could disrupt both heavily. Did we know we were lying about those things? Of course we did. Jo, to znamená, že člověk, který doslova vymyslel válku proti drogám, částečně nebo jí aspoň pomáhal vytvářet, tak říká, že samozřejmě jsme to dělali z úplně jiných důvodů, než to bylo veřejně komunikováno. A tak jako se tam přijde, jako připapuje to někoho? Ne. Je to někdo, koho to reálně připapuje? Tak ne, super. A za mě ta asi nejdůležitější věc je přesně tohle. To znamená, že já jsem schopen, jako dejme tomu nějaký lobista, anebo, jak to říct, propagandista, spojit nebezpečnou věc, kterou lidi se bojí ve společnosti, s něčím, proti čemu chci bojovat. A pokud lidi do nějaké doby si mysleli, že Mexičani jsou asi v pořádku, nějaká minorita někde na jihu, tak si teda spojíme ty lidi s nějakou drogou. A pozor, já jsem se fakt snažil dohledat studie ohledně toho, jakým způsobem kriminalizace drog má dopad například na české minority, jako například na romskou populaci. A
Nedokázal jsem najít nic, co by bylo takhle sexy, jako tenhle, ten citát. Ale pokud by vás to zajímalo, tak existuje kniha od Apoleny Rychlíkové, která se jmenuje Piko. A vysvětluje, je to prostě velmi zajímavá statistická analýza toho, jakým způsobem určité skupiny a minority v Česku konzumují piko. A vysvětluje, jakým způsobem to neuvěřitelně škodí, když tu látku kriminalizujeme a hlavně ty lidi za to trestáme. No a tohle je jeden z nejdůležitějších grafů a zároveň nejdůležitějších argumentů, proč to teda tím lidem škodí. Dokázal by mi tohle někdo vysvětlit, povězme, jako česky? Co to vlastně je, ten jako cyklus chudoby? No? Existuje rovina, která je v chudobě, na myslím, která je logicky vyrůstá v chudobě, tím je velmi znevýhodněné, se vzdělává, nezískává nějaké schopnosti, následně má problém získat si nějakou normální práci a tím vlastně se odjíždí nějaká snaha dostat se z toho cyklu chudoby. Jo, úplně přesně tak. Jo, myslím, že každý člověk, který se dokáže cítit anglicky, tak to chápe, ale tam je to potřeba dodat, že tohle je poměrně jasně zdokumentovaný sociologický fenomén. To znamená, že pokud člověk je vychováván v nějakém prostředí, kde já nevím, se nikdo o něj nestará, nemá dostatek peněz, nemá nějakou podporu, tak v tom případě, co se stane, je, že má mnohem těžší přístup ke vzdělání, tudíž má statisticky mnohem těžší přístup k práci a tudíž je mnohem větší šance, že ten člověk taktéž spadne do nějaké chudoby a jejich děti následně si projdou úplně stejným cyklem. A tadyhle je asi nejdůležitější to, jakým způsobem právě válka proti drogám anebo jakákoliv jako kriminalizace máte dopad na ty děti. Protože si teď představte, že jste, co já vím, prostě nějaký slovenský robo, který žije svůj život, má 3leté dítě a teď mu někdo najde na zahradě 5 kytek, marihuany. S největší statistickou vírou pravděpodobnosti budete sedět na 16 let. Protože tohle se stalo. A 16 let znamená, že neuvidíte svoje dítě růst, znamená to, že necháte svoje dítě matce samoživitelce a to dítě bude nejenže vychováváno jedním rodičem, což je vždycky těžké, ale taktéž bude vychováváno nejspíš v horší finanční situaci. No a potom samozřejmě, když něco podobného stane, tak to dítě spadá přímo do toho cyklu chudoby, ze kterého je velmi, velmi těžké utéct, protože, jak asi všichni víte, je těžký dosáhnout nějakého vzdělání či práce jen tak. No. Podle mě taky důležitý zmínit, že to, že má rodiče jako někde v loku, tak jako má velký dopad na jeho psychický zdraví. Jo, určitě, jako těch dopadů je nekonečný množství. Jo, přesně to, že si dokážete představit, že váš otec nebo někdo, může být lidí, matka, kdo pěstuje kytky, a je jako v loku, protože udělalo něco nelegálního, tak to samozřejmě znamená, že ten člověk prostě vyrůstá v prostředí nejen bez nějaký míry lásky, ale taky spojený i s tím, že teda si říká, aha, v mé rodině je něco prostě nebezpečného, můj otec mě možná nemiloval, nebo cokoliv jiného, a poměrně dost lidí, kteří právě si prochází podobným způsobem, tak jako říkají, že to je fakt těžké. Takže jo, super, děkuji za sebou. No, a tohle je graf, který za mě je asi ze všech těch bodů, který jsem tady říkal, asi nejvtipnější. Protože to ukazuje, jak moc absurdní je úplně všechno, co tady děláme. A opět, někdo, mohl by se to za mě vysvětlit, tak tady nemusím furt kecat, úplně monotónně. Ty už mluvíš furt. No? Na tomhle grafu vidíme, vyjde Spojené státy americký války proti drogám. Aha. A nejprve je to, že ta drogová závislost od těch 70. let do těch dnešních let od těch procesně na 2%. Jo. Přesně tak. A ten graf mimochodem vypadá trošku vtipně, už i kvůli tomu, že jsem ho dělal jako screenshot na svém starém počítači. Já jsem zapomněl kropnout, protože jsem neměl aktivovaný Windows. Tak, ale tohle můžete dohledat, jo? Tohle není vyvyšlená statistika, prosím, protože tak vypadá. A přesně tak, jak jste říkal, jo? A množství peněz, který státy, konkrétně USA, a rve do války proti drogám, abychom například zaměstnávali, a teď postupně, jo? Zaměstnávali policisty, kteří proti tomu bojují, nějaký detektivy, ještě potom máme samozřejmě armádu, která hlídá hranice, protože nedej bože by se nějaká marihuana dostala přes hranice, a tak dále, tak dále. Potom tu máme obrovský protidrogový opatření, jako třeba i to, že kriminalizujeme, nebo dáváme ty lidi do lochu, to znamená, že nás to stojí vězení. Stojí to 1,5 trilionů dolarů. Teda trilion, protože to je... Oni nemají miliard. Biliard, třeba, děkuju.
1,5 biliard dolarů. A to je docela dost peněz, co prostě tohle se napříč jako historii stálo. Ale všimněte si právě, že i přesto, že to navyšujeme, tak to inherentně neznamená, nebo očekávali bychom, že tohle číslo bude klesat. Ale ono se poměrně dost drží na stejné hranici. Já se zeptám, napadá vás nějaký důvod, proč to tak vlastně je? Proč, jako, proč procento lidí, kteří jsou závislí na určitých typech drog, je stejné? Protože jsou hodně odhodlaný, to je jeden docela fair point, to znamená, že i přesto, že mi teda stát tady bere na daních obrovské množství peněz a potom to cpe do všech těch jako protidrogových opatření, tak jsem odhodlaný být závislý na něčem, OK. Třeba s tím špatně bojí, k tomu se ještě dostaneme, aha. Za těch 40 let bude nějaká inflace, která to bude mít taky částečný dopad. Ano, je, ano, tohle je velmi dobrý point. Tenhle graf nezachycuje inflaci, takže prosím vás, jo. Tohle je velmi good point. Co ještě? Jak jste? Kde? Jo. Jo, tohle je momentálně teorie, se kterou se nejvíc pracuje. Na tuhle otázku, proč přesně tohle procento je neustále stejný, neexistuje jednoznačná odpověď. Já se k tomu nedostanu. A tohle je teorie, se kterou pracuje aspoň nejvíc jako akademiku, se kterým jsem pozoroval. To znamená, že člověk má určitý predispozice, jak sociální, tak i genetický k tomu, aby sklouzával k závislostem. A na to byste si museli pozvat nějakého experta na úplně jinou diskuzi, nějakého evolučního biologa. Já vám akorát můžu říct jenom to, že to zděšně nefunguje. Tak. Mně napadlo, nevím, jestli to je blbost, ale jakože, že dá se říct aspoň trošku úměrná jako možnost sehnat tu drogu s tím, kolik oni do toho svou peněz. Takže že se to, dejme tomu, jako vyrovnává. Hele. Tohle si nemyslím, že je úplně pravda, protože když teda budeš lidi střílet za to, že prodávají koks, což se mi opravdu jako úplně neděje, ale plus minus, tak by to pak samozřejmě vedlo k tomu, že méně lidí bude prodávat nějakou látku. To znamená, že bude o něco, jako bude o něco těžší sehnat. Problém je přesně to, co tady někdo říkal, a to je, že samozřejmě ty peníze jdou úplně náhodně. My všichni víme, nebo ne, my všichni víme, valná většina lidí asi ví, že prostě je dobrý nápad řešit problém u příčin a ne nutně u těch symptomů. A to, že někdo se rozhodne, že si prostě večer píchne herák, tak ten problém asi vzniknul ještě těsně předtím, než samotným jako heroinem. Ten problém vzniká tehdy, kdy ten člověk si řekne, že má zapotřebí svůj život určitým způsobem ovlivnit pomocí této látky. Protože valná většina lidí to nemá tak, že objeví stříkačku na ulici a řekne si, haha, to bude se na to zkusit. Tam existují nějaký důvody systematické, proč se ten člověk rozhodne. A namísto toho, aby ty peníze šly právě do psychoterapie, aby to šlo do pomoci studentům, anebo já nevím, dokonce i jako doslova jako prevence na místě činu, tak to jde právě do toho, abychom utráceli víc za policisty, za lepší zbraně na hranicích a tak dále. Tak dále. Tak jo. A kde funguje dekriminalizace, legalizace? A na to existuje, díky bohu, jeden úplně krásný příklad v Evropě, který možná jste už všichni slyšeli, a to je, že pokud přijdete do Portugalska, tak všechny drogy, které tam najdete, jsou dekriminalizované. A je stále nelegální drogy vlastně vytvářet nebo je distribuovat, ale můžete v rámci zákonu ty drogy vlastnit pro svoji vlastní potřebu a konzumovat je, pokud máte tu potřebu. A já vám zkusím říct něco málo k té historii a všechno zatím si můžete dohledat na internetu, je to fakt jednoduchý dohledat si. V roce 1998 se na 100 000 lidí v Portugalsku a více než 32 osob předávkovalo nebo umřelo následky prostě drog, konkrétně heroinu v tomto případě. To znamená, že dohromady všech drog to bude ještě víc. A průměr v Evropě v té době bylo 16 osob na 100 000 z populace. Jo, to znamená, že nebavíme se o absolutní čísle, bavíme se o relativním množství. No a oni si řekli, že nám vůbec nefunguje nic, nic jako třeba kriminalizovat se, vůbec jim nefungovala jim snaha zakázat nebo stíhat nějaké gangy. A v roce 2001 se díky bohu rozhodli,
že to budou teda dekriminalizovat. No a to, jaký to má dopad, vidíte tady. To znamená, že po mnoha letech, po 15 letech, vidíme, kolik lidí reálně umírá kvůli tomu, že by se předávkovalo nějakou látkou. A stejně tak vidíme, že nám klesá množství lidí, kteří mají HIV, což je virus krevní, spojený právě s pícháním injekčních stříkaček do těla. Protože, a tohle je velmi důležitá věc, v Portugalsku se nejenže dekriminalizovaly drogy v rámci držení, ale taktéž, se, co se stalo, je, že bylo umožněno určitým organizacím neziskovým pomáhat lidem si brát drogy. Proto možná zní hrozně vtipně, ale pomáhat člověku s drogami může být dobrý nápad. Konkrétně v oblasti toho, že jim dáme čistou injekční stříkačku. Že ten člověk si tak či tak ten heroin dá, pokud je na to závislý, má k tomu přístup, ale je mnohem lepší, než aby to šerovali s kamarádem, tak aby to měli každý čistý, protože potom je mnohem menší šance, že se nakazí HIV. A tohle se stalo v Portugalsku, aspoň za mě. Je tu někdo, kdo opět je vůči tomu skeptický? Třeba? No ne, to mě skeptický, ale počítá se do toho, že 369 lidí jako jim předávkování například alkoholem? To je skvělá otázka. Z toho, co jsem se koukal, tak tohle je udělaný The Economist, jakože v rámci jejich vlastního výzkumu. A z toho, co si pamatuju, tak oni to brali tak jako látky, které byly dekriminalizované. To znamená, že jelikož alkohol v té době už byl dekriminalizován, tak se do toho nepočítá. Jo? A můj odhad je, že kdyby jsi tam měl právě předávkování na alkohol, by to bylo mnohem větší číslo. Ale bereme čistě v rámci tohoto průzkumu. Super, jo, super otázka. Super otázka. A tak. Takže, kromě toho, že jsme si tady právě ukázali tyhle příklady, nebo konkrétní case tady, tak, no a pojď. Ale tohle je neironicky skvělá otázka, na kterou v rámci této prezentace nemáme čas odpovědět. A to je přesně to, co jsem říkal, že v rámci nějakého výzkumu toho, jakým způsobem bychom měli řešit legalizace nebo dekriminalizace, neexistuje jednoduchá odpověď. Dekriminalizace má poměrně nízký dopad na to, jakým způsobem v tom státě nebo v ostatních regionech operují gangy a mafie. To prostě máš pravdu, že Portugalsko tímhle s tím zákonem nevyřeší. Ale vyřeší tím mnoho jiných otázek. Na druhou stranu, kdyby kompletně legalizovali drogy, tak by to přinášelo trošku jiný problémy, jako například reklama drog a tak dále, což se také řeší v politice. A proto já říkám, že jako mně osobně asi hůř, co si lidi řeknou ohledně toho, jestli dekriminalizace je lepší než legalizace, mně to je jedno. Pro mě asi důležité to si uvědomit, co znamená jakože zjednodušení té legislativy, ale zároveň umožnění lidem se rozhodovat sami o sobě a svém životě, protože to má zároveň dopad i na jako doslova mý vidí cípá, což je fajn. A zvedl jsem nějak výrazný počet lidí, co užívají ty drogy? Ještě jednou. Jestli jsem nějak výrazně zvedl počet lidí, co užívají ty drogy? Jo. Skvělá otázka. Opět to rozhodně se dá dohledat. Některé látky ano. To znamená, že konkrétně, pokud se nebylo to, tak právě MDMA se trošku zvedlo, ale u těch opioidů to bylo mnohem nižší. A tohle zase se zeptat, tak na to budu mít na dalších slidech vysvětlení, proč se to tak stalo. Ale hlavně mě na tom nezáleží, jestli se zvýšilo počet užití, když počet smrtí je menší. Jo. Tady by ti průměrný konzervativní voleč asi řekl, že prostě jenom kvůli tomu, že si neumřel na nějakou látku, neznamená inherentně, že je v pořádku. To znamená, že člověk může i trpět, i přes toho, aniž by umíral. A já se nemyslím. Ale tam je asi zapotřebí si říct, že jako tohle je jedna ze statistik, které můžeme měřit. Stejně jako na začátku toho grafu jsme měřili nejen to, jak moc tě to může zabít, ale taktéž to, jaký to má dopad, jako třeba, nevím, že ti odumře končetina, nebo praskne plíce, tak tohle jsou prostě jedny z těch dopadů, které můžeme měřit. Jo? Tohle je prostě jenom jedna část toho. No, pojď. Že zdravotnictví jako ministerstvo, nebo zdravotnictví jako sektor? Je to sektor, že si třeba, tady máš mrtvé, ale co když je nějaký těch léčeben, jako si většina problémá, jestli zdravotnictví dělo, Ale ten zdravotnický systém se k tomu začal připravovat. Samozřejmě to nebylo tak, že za dne na den se legalizovali nebo dekriminalizovali drogy,
ale to přesně nějakým způsobem můžou léčební organizace pomáhat lidem, tak tomu se ještě dostaneme, takže na to ti odpovím. Tak, jsem rád, že tady ptáte, ještě někdo má něco? Aha. Jo, samozřejmě, jako by, tam je asi fajn dodat, že tyhle ty statistiky všechny se dají interpretovat mnoha různými způsoby a kdybych chtěl, tak si taky můžu vybírat nějaký náhodný data a tyhle věci. A pokud byste kdokoliv byl vůči tomu, to, co tady prezentuju skeptický, jo, všechny tyhle informace můžete dohledat, takže vůbec se nebojte. Tak, jdeme dál. Takže jakým způsobem konkrétně, jak v Česku, tak i v zahraničí, může určitá míra uvolnění té legislativy pomáhat? A asi nejdůležitější argument, který se vždycky přednáší, je to, že to navyšuje kvalitu samotných drog, protože to umožňuje kontrolu kvality. Pokud byste, nedej bože, šli po Václaváku, koupili si tady něco od nějakého náhodného člověka, který z největší mírou pravděpodobnosti nebude ani mluvit česky a něco vám prostě dá, tak vy nevíte za A, co vám dal, a za druhé, vy ani nevíte, jak si to ověřit. Prostě, kolik lidí tady, nebo dobře, to se nemůžu ptát. Za předpokladu, že někdo tady kupoval drogy, které jsou nelegální, já si nenalhávám, že všichni se čistí tady, tak většina lidí se prostě ty drogy neověřuje. A oni se ověřit dají. Existují jednoduché způsoby, jak například koupené drogy, doslova jakoby pomocí jednoduchého aparátu, který vás stojí 20 dolarů na eBay, koupit si a budete mít jistotu, že je to látka, kterou vy chcete, protože to reálně prozkoumá, co přesně se nachází pod tím přístrojem. Tak nemí se toho, aby ty lidi prostě riskovali, tak, nebo neriskovali, tak naopak tu látku vezmou, protože je to někdy odnačený trhu a valná většina lidí neví, co s tím dělat. Prostě pokud někdo se chce zdrogovat, tak se zdroguje a rizika se řeší samozřejmě potom. A zjednodušení té legislativy způsobuje to, například právě jakože v případě konkrétně legalizace, že my můžeme vůbec kontrolovat to, jak nebezpečné ty látky jsou. Takže namísto toho, abychom, jak tady někdo říkal, jo, že jako alkohol může zabít atd., tak ano, ale právě proto je docela málo případů, kdy někdo někomu prodá jo, čistý chlást nebo například naftu, protože to se prostě neděje. Já přijdu do hospody, dám si pivo a vím, že s největší mírou pravděpodobnosti budu žít. Protože víme, že kvalita drog i alkoholu se neustále kontroluje, když je jednoduchý ty lidi dohledat. Mhm. Ty testy jsou drahý, samozřejmě. A teď si představí, jak by se snížila cena těch testů, kdyby to bylo legální. To znamená, že samozřejmě přístup k těm věcem je komplikovaný, ale pokud se někdo váží svýho zdraví a nechce riskovat při konzumaci drog, tak tohle je asi nejlepší cesta, kterou nemůžu doporučit. Fajn. Další věc. Nebezpečné drogy, které tu máme, jsou ty, které jsou dělané pro domácí. A to je proto, že průměrný drogový dealer není ten nejvíc inteligentní člověk na světě. Jo, jakože ano, existují jakože seriály jako třeba Breaking Bad, kde to je opakem, ale v praxi lidi, kteří dílují drogy nebo je vyrábějí, tak to nejsou lidi, kteří jsou nějaký prostě fyzikální chemici, jsou to lidi, kteří náhodně míchají některé sloučeniny a potom doufají, že z toho se nic nestane. No a pokud byste kupovali dneska drogu, tak jiný přístup než dál tohoto právě po domácku udělanou látku nemůžete sehnat, protože nic jiného neexistuje. Zatímco když je legalizovaná nějaká látka, tak vy můžete doslova přijít za nějakou značkou, nebo do lékárny, nebo já nevím za kým, a mít jistotu, že pokud si koupíte tuhle látku, tak je to mnohem bezpečnější. Protože víte, že třeba to, nevím, vyrábí Lidl, což se... A se změníte, ale třeba jako v Kanadě je docela vtipný, že právě myslím, že Tesco nebo někdo takový dělá vlastní jako značku Tesco Weed. A je to fakt bezpečný. Tak. A no a potom pro ty z vás, kteří milují trošku. Aha.
Já... Jo, samozřejmě, jakoby, některý lidi nebo díleři obhystávají ty věci tím způsobem, že buď ukradnou, anebo se domluví s někým, kdo vytváří ty drogy v laboratoři. Samozřejmě tam potom ještě nám vzniká ještě jeden problém, a já to teda vrátím teda o ten jeden slide dřív, protože to je taktéž docela důležitý. Dávkování. Ne každý ví, jak se dávkují drogy, anebo kolik vlastně potřebujete na to, abyste si to za A užili, ale za B neotrávili se. To platí nejen u alkoholu, ale taktéž i u věcí, jako je kokain. A teda v nejhorším případě právě ty amfetaminy, kdy vám stačí nějaký jeden malý kryštálek na to, abyste potřebovali. A to, jakým způsobem si po domácku udělat tu dávku, tak je opravdu těžké a nikdo to neví. A proto je docela dobrý nápad, aby to dávkování vám zaručoval ne náhodný dealer, který to ukradl v labáku, ale právě člověk za pultem, který vám k tomu dal účtenku a ještě dejme tomu i návodový leták. Nebo přepelový leták. Fajn. A když se bavíme o ceně, tak po legalizaci vždycky klesá cena. Tohle je věc, o který ne všichni vědí, a dokonce je to občas citovaný jako argument proti, ale je pravda, že v minulosti, kdykoliv se nějakým způsobem dekriminalizovaly drogy, tak to snižovalo cenu. Způsobilo to jak v Amsterdamu, taky v Portugalsku, Kanadě, či jakýkoliv v státu Americe, kde se to legalizovalo. A důvod, proč klesá cena, je, že stoupá nabídka. Jo, máme nabídku, víc lidí může prodávat, víc lidí si říká, jo, můžu z toho dělat krásný biznis, a tenhle biznis právě snižuje ceny. A i přesto, že lidi budou mít větší zájem, tak to, jakým způsobem to má dopad na tu nabídku, tak je samozřejmě mnohem větší. Širou náhodou, někdo tomu nerozumí, nesouhlasí něco? Minule se mi stalo napřed, naštěstí jsem tady někdo fakt jako pohádal 20 minut, že to není pravda. Ale dobře. No a tohle je asi za mě největší mýtus a největší problém, když lidi argumentují proti kriminalizaci. Skvělá otázka. Já to jenom zopakuju do mikrofonu. To znamená, že dle stejné logiky, jestli by nedávalo smysl legalizovat prodej určitého alkoholu pro děti například 13 letých, protože i tak mají k tomu přístup. Ta otázka je skvělá. Jak si víte, v zahraničí se podobné návrhy už jako řešejí. To znamená, v Rakousku, Německu máte přístup k lehkému alkoholu, jako například víno nebo pivo od 16 potom. A já osobně teda, jako čistě můj názor, jako, já bych určitý jako míru legalizace určitýho alkoholu od nižšího věku klidně i zavedl v Česku, protože stejně všichni víme, že chlastáte. A tohle je za mě ten hlavní argument, proč. Substituce k bezpečnějším drogám. Kdo je může tady, tak ještě, abychom si víc povídali, jo, že co znamená slovo substituce? Substituce nějaký látky. Nárazení, super, geniální jste. To znamená, že v minulosti se lidi hrozně báli, že když nějakou látku legalizujeme, tak to samozřejmě dospěje k tomu, že lidi, kteří berou, nevím, třeba dneska alkohol, tak zítra začnou brát pervitin, protože to bude legální. A budou zároveň pít alkohol a zároveň to míchat s pervitinem a samozřejmě všichni umřou. No jo, jenže drogy fungují na principu substituce. To znamená, že momentálně teď já beru nějakou nebezpečnou drogu. To bylo hypotetické, že někdo bere nějakou nebezpečnou drogu a to bylo úplně seriózně, jako pardon, přeřek. A teď nějaký člověk bere nějakou nebezpečnou drogu a teď on z ní chce substituovat. To znamená, chce ji něčím nahradit. No jo, jenže když to nemůžu nahradit, protože je to nelegální, tak je to samozřejmě mnohem těžší. A vy jste možná zaznamenali před několika lety výbuch drogy, která se jmenuje krokodýl. Jo? Jo, slyšeli jste, super. A pro ty z vás, kteří nevědí, co to je, jsou to nejvíc nechutné obrázky, které můžete najít na internetu. Protože doslova, že prostě člověku odpadává nejen kůže, ale i kousky masa z těla, je to fakt jako nechutný. A je to droga, která byla vyvinuta v Rusku. A je to droga, která z nějakého důvodu začala být populární v Česku.
A ten nějaký důvod, čirou náhodou, souvisel s tím, že v Česku byl nedostatek heroinu. A dokonce dalších opioidů. To znamená, že průměrný člověk, který byl závislý na opioidech a potřeboval tu látku něčím kompenzovat a najednou zjistil, že každý jeden dealer v jeho bloku nemá dostatek opioidů na to, aby tomu to prodával, tak potřeboval sehnat něco jiného. No a jelikož trh funguje na základě nabídky a poptávky, tak vznikla nebo byla importována droga krokodýl, aby i ten největší závislák si mohl sice zničit celé svoje tělo ještě více než opioidami, ale právě kvůli tomu, že to potřeboval neustále nahrazovat, tak to vedlo přímo k tomu. No a tenhle ten jako vztah, to znamená od něčeho, co vnímáme jako hrozné, a potom to jde k horšímu, tak můžeme pozorovat i zpětně. To znamená, že když se bavíme o legalizaci nebo o nějakých jakoby, bezpečnostních opatřeních v rámci drogové politiky, tak to často vede i k tomu, že z nějakých drog, který my vnímáme jako nebezpečné nebo problematické, to může naopak zmírnit tu situaci. Například, když se lidi baví o legalizaci marihuany, tak častý argument, který padá, je, že no jo, co když člověk si dá trávu a potom se jde zavolat a někoho zabije? Možná. Jenže množství lidí, kteří umírají na předávkování alkoholem, je takové v Americe, tolik lidí umírá na marihuanu. Samozřejmě lidi umírají na marihuanu tím, že se předávkují, nebo předávkují, že se jako zhulej a potom se jdou za volant a potom samozřejmě tohle číslo bude větší než nula, to samozřejmě. Ale co je zajímavé to, že člověk, který pije alkohol a potom se v jeho státě nebo v jeho prostě oblasti legalizuje tráva, tak potom to není tak, že jeden večer pije alkohol a druhý večer pije trávu, teda hulí trávu, píchá si marihuanu. Ale spíš to způsobuje právě to, že ten člověk substituje tu drogu. To znamená, že z alkoholu přijde k marihuaně. A jak jsme si ukazovali úplně na začátku, ono podle každého jednoho měřítka je pro tu osobu statisticky mnohem jednodušší a zároveň bezpečnější, když člověk si píchá tu marihuanu a ne pije ten alkohol. A jo, a to je přesně ten jako, za mě, jo, to je ten jako nejvíc bizární argument, který říká, že když legalizujeme drogy, tak lidi, co dnes kouří trávu, budou brát herák, jo. Není to pravda. Naopak, lidi, kteří berou určité nebezpečné látky, kterých se všichni obáváme, tak mnohdy po dekriminalizaci klesají k něčemu, co je mnohem bezpečnější a co ještě navíc tomu můžeme kontrolovat na trhu. Tak. Když jsem byl u toho krokodýlu, tam se nadplatil, tak oni se to vlastně dělá z české legální plátky. A jestli jste chtěli nějak kriminalizovat výhodu? Jo, já bych to úplně kriminalizoval. Ale to, jak se to kriminalizuje, je, že ty prostě si to zařadí na ten seznam. To znamená, že ty chceš prostě nějakou látku potlačit a chceš jí nějakým způsobem se jí zbavit z té populace, tak ji prostě zahrneš jednu z těch jako sloučení. Tam se třeba jako používají ty kapiroči, které třeba používají kléčení. Takže kdybyste chtěl kriminalizovat, tak to kriminalizovat. A tam je ta věc, která je jako asi ta zajímavější, a to je, že krokodýl se právě dělá jako z kombinace kapek do očí, potom je tam myslím, že myslím, že to není čistý benzín, jak se to ještě upravuje. A já přesně můžu jako nějaký prostě politik říct, tak my zakážeme tuhle konkrétní sloučeninu, anebo nějakou konkrétní látku z toho, a potom se proti tomu snažíme bojovat. Samozřejmě, bojovat proti krokodýlu je mnohem těžší, než bojovat proti čistému LSD, protože jedna věc se dá legálně zadefinovat jako molekula, a druhá ne. Ale na druhou stranu to důležité je, že hele, koukněte se, co nám právě způsobuje to, že jsme dokázali kriminalizovat nějaký opioidy, jo? Že lidi ujíždějí na krokodýlu, takže jo, super. Ty jsi tam? Přesně tak. Tady je asi strašně důležitý, já myslím, že to je další slide. Jo, plus minus. No, nevadí. A jedna z věcí, která je jako hrozně důležitá u těchto právě látek, je, že člověk nemůže jen tak, když je závislý hlavně na opioidech, jen tak ze dne na den si říct, od teď už to neberu. Jo, dneska si dávám pauzu a už další 2-3 roky nebudu brát opioidy. Takhle to se nefunguje a váš mozek to nezvládne. Jakým způsobem se vlastně snaží lidi prostě jako postupně odcházet od těch drog,
je, že snižují dávku a v jednom bodě právě přejdou například na kratom, nebo já nevím, cokoliv jako silnějšího než jenom to, protože to poskytuje nějaký uklidnění pro ten mozek. A představa toho, že bychom tady ještě, dejme tomu, kompletně kriminalizovali kratom, tak by to nejenže mrzelo hodně z vás, ale taktéž by to způsobilo to, že by to udělalo pro ty lidi, kteří jsou závislí na opioidech a chtěli by od toho nějakým způsobem odstoupit od té závislosti, tak by to bylo pro ně ještě těžší. Takže velmi dobrý point. A to, jakým způsobem by se dalo jako zlepšit lidem život v rámci záchrany lidských životů, tak je docela dost. A já to prostě nestíhám tady s vámi řešit, protože poměrně to je komplikovaný. A menší míra zločinnosti, to vám přesně to souvisí přesně s těma jako gangama a násilím, z nějakého důvodu brutálně klesá kriminální aktivita v zemích a konkrétně ve státech, kde se legalizují látky. Nebo kriminální aktivita spojená s tím. A teď nemyslím konkrétně to, že méně lidí je trestáno za marihuanu, protože je legální, tudíž má menší statistiku, ale myslím tím lidi, kteří aktivně dělají kriminální jako činy nebo úkoly kvůli tomu, aby dostali ty látky. A tohle je něco, co jsme taky řešili, ten druhý bod. To znamená pomoc dávkováním, to, že může někomu poskytnout čistou jídlo, je docela fajn. A právě v tom Portugalsku je to něco, co je hrozně důležitý, protože, jak asi možná víte, píchnout si nějakou věc do žíly je docela těžké. Proto to dělají doktoři. A teď se představte, že máte heroin a vy si ho nepíchnete do žíly, ale do svalu. No to jako fakt bolí. Jakože ale takový jako strašný šílený bolesti, že ten člověk může dokonce i propadnout šoku. A proto například v Portugalsku právě v roce 2001 byl jeden z dodatků, který říkal, že pokud někdo je závislý teda na nějaké droze, tak některé certifikované lékařské skupiny můžou tomu člověku ten heroin dát do žíly. A to je za účelem toho, aby ty lidi nemuseli trpět a neriskovali to, že si píchnou nejenže špatnou jehlou, ale i že to udělá pořádný lékař a ten zákon bude korektní. Jo, to asi dává smysl. Další věc, která je poměrně důležitá, je to, co jsme řešili před chvíličkou, nebo ta otázka, pomoc se závislostí, že je postupný přechod. No a samozřejmě poslední věc, a to je korupce. To, jakým způsobem policie pomáhá dealerům, asi nemusím řešit, že je poměrně jasný fenomén. Tyhle ty věci se dají řešit neustále do hloubky, můžeme taky řešit i to, jakým způsobem dnešní návrhy zákonů ohledně kratomu, CBD, HHC a všeho tohoto možného způsobují poměrně nebezpečné věci ve společnosti. Ale já bych to tady klidně ukončil, kvůli tomu, že nám dochází čas a my budete mít o 5 minut delší přestávku. Takže já vám akorát řeknu jednu důležitou věc, a to je, že pokud jste si tohle poslechli a stále si myslíte, že dobrý nápad kriminalizovat drogy, tak je to úplně v pořádku. A já tu nejsem od toho, abych vám jako nutně měnil všechny názory a stavil se do pozice nějaké autority, je mi 22. Myslím si, že toho vím docela málo o světě, takže pokud náhodou jste se báli mě nějakým způsobem konfrontovat, i přesto, že jakoby, protože ta tematika je problematická, tak to je naprosto v pořádku. A pokud byste chtěli mě nějak poděkovat třeba, tak můžete jít na můj YouTube kanál, aby odpěru, to vám pomáhá. Doufám, že jste to užili, že jste toho něco odnesli a užijte se zbytek dne. Pokud se vám tato přednáška líbila, tak prosím dejte like a odběr. A pokud chcete, abych navštívil další školy a podobným prezentacím se věnoval nadále a chtěli byste mě podpořit, tak můžete navštívit herohero.co/debatní deník. Děkuji všem za podporu či zvážení podpory. Naschledanou.